Čau lidi, v tomto videu bych vám chtěl představit tuto podpětivou ochranu pro litium-iontové baterie, nebo ona by se dala použít pro jakékoliv baterie podle toho, jak by se natrimovalo vypínací napětí, ale já ji mám dimenzovanou pro dvoučlánkový litium-iontový akumulátor, který mám v robotovi. Robotovi už jsem jednou mluvil, už jsem ho jednou ukazoval. Je to vlastně můj projekt do informatiky do školy na platformě Arduino Nano a právě napájený dvěma litium-iontovýma akumulátorama. Tady mám takto 18650 a je potřebuji jak chránit proti hlubokému vybití. Nechtěl jsem to úplně dělat přes procesor, kdyby se zasekl nebo kdyby se tam stala nějaká softwarová chyba, tak aby podpěťovaná ochrana spolehlivě fungovala, a proto jsem navrhl tuto desku. Takže teď si popíšeme, jak funguje. Je to založené na operačním zesilovači, který funguje jako komparátor, ale to, co je tady inovace oproti předchozím mým verzím, které jsem natáčel, tak je to, že je tady zpětná vazba pomocí diody. Ta je tam nutná z toho důvodu, že když se baterie vybíjí, tak stoupá i vnitřní odpor. To si můžeme představit jako rezistor sériově s ideálním zdrojem. A to v praxi znamená to, že po odpojení zátěže by napětí na baterii zpátky vzrostlo a tím pádem by se ochrana zase zapla, tím pádem se to rozmítalo kolem tohoto stavu, kdyby vlastně se pořád zapínala a vypínala dokola. Toto je právě zpětná vazba, která funguje tak, že jak se tady jednou dostane úroveň load, tedy nula, tak přes tady tu diodu sníží napětí na tomto měřeném vstupu. A tady už se operační zesilovač nevrátí zpátky do zapnutého stavu, takže tady se vypne MOSFET, zátěž se odpojí, ale už zůstane odpojená až do restartu zařízení. Tady jsem pak ještě musel přidat kondenzátor, protože v okamžiku připojení na baterii byla krátce úroveň operačního zesilovače low, tedy nula, což stačilo, aby se obvod vůbec neaktivoval a tedy MOSFET vůbec neotevřel. Takže tady vlastně je tvrdý plus až do chvíle, než se kondenzátor nabije a tím pádem se MOSFET otevře a zpětná vazba zatím nefunguje. A teprve až znovu napětí klesne od baterie, když už je kondenzátor nabitý, tak až tu chvíli se zařízení vypne. MOSFET transistor je taky dobrý v tom, že když je plně otevřený, já jsem použil Logic MOSFET, protože to mám na dvoučlánkovou baterii, tedy tam bude asi kolem těch 5 V na něm, při tom minimu, tak při tom to napětí je plně otevřený, tedy nemá skoro žádný odpor, takže na něm není úbytek napětí, tak jak na bipolárním transistoru a můžeme ho takto používat. A vidíte, že ho tady mám bez chladiče a absolutně se neohřívá, zkoušel jsem to do 2 A testovat a při těch 2 A se vůbec neohřeje. Místo znerky tady mám v referenci ledku, což není úplně typické, ale je to kvůli tomu, že ledka má nižší úbytek napětí. Znerky se vyrábí už od 3 V, nicméně červená ledka, kterou zde mám, tak už má prahové napětí 1,6 V, takže tady udržuje přibližně toto napětí, což je právě lepší než u znerky. A umožňuje mi to celé zařízení použít ještě na nižší napětí, například na jednočlánkovou baterii. Takže jdem si tady ukázat na osciloskopu, co to dělá, jak se to chová. Jako zátěž použiju tuto halogenovou žárovku, která je na 12 V má 20 W. Já ji teda budu provozovat na trochu nižší napětí, takže bude svítit trochu míň. A dám ji takto naležet to, aby nestínila záběr kamery. Tak ochranu mám zapojenou, tady můžeme vidět, že ledka svítí. Tady vidíme napětí, který do toho posílám. Mám to napojení z laboratorního zdroje, není to teďka z akumulátoru a mám tam 8,4 V, což je napětí plně nabitého dvoučlánkového litium-iontového akumulátoru. A tady pak můžeme vidět osciloskop v rolovacím režimu, kde mě běží dvě křivky. Ta žlutá křivka ukazuje napětí na zátěži, tedy na žárovce. A modrá křivka znázorňuje napětí, které je na vstupu, tedy to, co je na tom multimetru. Takže já jdu pomalu snižovat napětí. Tak. Takže jdem se teďka vysvětlit, co se stalo. Tady takto na osciloskopu můžeme vidět, že nejdřív bylo konstantní napětí 8,4 V, které jsem tam nastavil. Následně tedy začalo stupní a výstupní napětí klesat, jak jsem začal ubírat. A pak v určitém bodě, který právě nastavený tímto trimmerem, tak výstupní napětí prudce spadlo na nulu. To je právě bod, kdy podpěťová ochrana odpojila zátěž, aby zachránila baterii. Poté by samozřejmě baterie začala opět růst napětí, když by nebyla zatížena, ale na to už ochrana nereaguje, ochrana už zůstane vypnutá, až dokud ji nerestartuju. Takže teďka to má velmi malý odběr, řádově asi jednotky miliampér. Na zdroji mi tady svítí 0,00 A, takže asi je to až na tom třetím místě, to, které už tady na displeji nemám. Takže opravdu odběr je velmi malý, akorát tady svítí ledka na té ochraně a obvod tedy čeká na restart nebo na výměnu baterie. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, schéma bude samozřejmě na Facebookové stránce mého kanálu, přidám tam ještě hodnoty součástek a takže si to může kdokoliv postavit.